Tohle je Makej Vole podcast, trochu bláznivý a taky trochu vtipný podcast o sportu, životě a pohybu v horách. Proč Makej Vole? Protože jen tam, kde to neznáš, poznáš, co si zač. Reklamními partnery podcastu Makej Vole jsou trailová a horská specialka Runsport.cz, která vás vybaví proběh a pohyb v kopcích a horách. Edgar Power. Fantastické gely, jonťáky, tyčinky, magnéska, proteiny, recovery drinky a multivitamíny. A hlavně power drink, který ti dodá energii až na 3 hodiny sportovní aktivity. Vše koupíš na edgarpower.cz. Salomon. Tvůrce inovací a trendů ve světě trailrunningu a outdoorových sportů. Já vás vítám u dalšího dílu podcastu Makej Vole, do kterého jsem si pozval Honzu Maršálka. Ahoj. Ahoj. Stop atletu. A možná tě moji posluchači znají z podcastu od Homoláka ze série One Lab, která je fantastická. A možná taky ze dvou předchozích dílů, protože ty už tam byl asi 5krát, se mi zdá. Myslím, že 4krát. No, okay. Nevím přesně, 4. A já bych teda začal asi tím, jestli bys uměl nějak představit, kdo seš a co vlastně děláš. Protože jsme v tělocvičně, není to úplně standardní, jako, takže pojď na to. OK, takže no, já se jmenuji Honza Maršálek, ještě jednou všechny zdravím, jsem hrozně rád za tohle pozvání. K tomu, co dělám, tak já jsem především trenér, to asi bych chtěl v tom svém životě, aby takhle vždycky zůstalo. A zajímám se o hrozně moc věcí, co se týče lidského zdraví, lidského výkonu. A celkově jsem hrozně fascinovaný spoustou věcí, takže strašně rád se v něčem hrabu a dloubám a získávám ty informace. A snažím se hodně ty věci aplikovat potom do tréninku, jo, nebo prostě i celkově do života, abych pomáhal lidem ten jejich život nějakým způsobem zlepšovat. Nemusí to nutně být jenom trénink, je to víceméně ve všech oblastech, ale v tom tréninku mám největší přístup a můžu jako nejvíc něco změnit, takže to je pro mě taková nejlepší oblast. A jsi taky boxer? Jsem taky boxer. Což zajímá mě. To je fajn. Myslím si, že to asi bude hrát roli dneska docela. Já jsem začal boxovat docela pozdě, takže jsem si to chtěl víceméně jako vyzkoušet, kam až to zvládnu. Úplně poprvé jsem se s boxem setkal v 18, ale naplno jsem začal trénovat někdy ve 24. Mm-hmm. Tak jsem chtěl zkusit, měl jsem takový sen o tom, že jednou zkusím profi a že si dám nějaký zápasy někde v zahraničí, protože dřív v MMA, když ještě předtím jsem dělal MMA dlouho, tak tam se dřív z začátku se hodně zápasilo v zahraničí. Byly to těžké zápasy, ale víceméně žádná amatérská liga nebyla. Takže mně se tohle hrozně líbilo a díky MMA jsem přičuchnul hodně i k boxerským zápasům. A vždycky jsem tam viděl ty borce, jak se chystají a to profi celkově je takový ten old school, který v tom do dneška trochu je, tak mě to strašně táhlo. Jako v tom boxu? V tom boxu, no. Mm-hmm. A říkal jsem si, že to je takový sen, že jednou bych něco takového chtěl zkusit. No, po pár amatérských zápasech vlastně jsem víceméně skončil na nějakou dobu, jsem neboxoval, mám 7 zápasů v amatérech. Uh-huh. Tam mám super bilanci, mám, myslím, že všechny vyhraný. Uh-huh. Ne, 7-1, už 6-1. Ty se mě ptal, kolik mám, já mám 8, ale mám 3-5. Jo, jako. No, tam je to o těch zkušenostech hlavně, že jo? Vždycky jako výsledek je podle toho, koho ti dají taky, že jo? Takže to je pravda. No, a myslel jsem si, že už vlastně nebudu asi nejspíš boxovat, nebo nebudu se celkově prát. No, jednoho dne mě oslovil Ondra Budera, že v profi boxu se mu nedaří tak, jak by si představoval, jestli bych ho trénoval, tak jsem ho začal trénovat a on mě postupně nahecoval do toho, že mám ještě zápasit. Mm-hmm. Tak jsem začal zápasit a vlastně jsem si těch pár let těch zápasů v zahraničí užil do syta. A kolik máš profi ty? V profi mám 8-4. Takže 12 zápasů. 12 zápasů. To jo, to je dobrý. Ale fakt jako super, i s tím Ondrou jsem se podíval hodně po světě.
A myslím si, že se určitě ještě hodně podívám. A ta pozice v rohu mě baví malinko víc než zápasení, když zápasení je skvělý. Nicméně sám víš, že prostě to vyžaduje velkou dávku energie, velkou dávku času. A půlku života ti spolkne trénování a připravování se na zápasy a myslím si, že už u mě není úplně ta správná chvíle na to tohle dělat, ale třeba to přijde časem, jo, jako nechávám tomu volný průběh. OK, takže teďka to půlka bych chci vypla určitě. Takže zase jako... boxik. Ne, to, no, jsem, to jsem jen tak tě odbočil, protože je to docela důležitý. Jako. Já mám ještě další sny jako nějaký a ty se týkají asi možná spíš víc třeba toho vytrvalostního tréninku. Mm-hmm. Určitě bych chtěl zkusit časem nějaký závody na kole. A... silnici? Nebo? Nevím upřímně ještě. Mm-hmm. Tam chci si to hodně teďka vyzkoušet v následující době, uvidíme. A dřív jsem měl i sen nějaký triatlon, ale to už je jako úplně zas o jiných objemech. Já si myslím, že každý správný chlap by měl v životě mít boxerský zápas a Ironmana. Ironman, tyjo, to je... Já mám polovičního zatím teda. Mě hrozně zběhání bolí kyčel, takže nepodařilo se mi to zatím nějak jako spravit. A trpím hodně na taky ty shin splinty, na tu bolest povolení, že prostě mám velkou averzi. A to běhání cítím, že mě tak jako spíš likviduje a hodně ztrácím svalovou hmotu, což se mi nelíbí, protože prostě chci být jako silný. Takže vidím to spíš na to kolo. To je sport, u kterého zvládám sílit postupně a dopravím se do práce, což je skvělý. Podívám se na různý místa a jako tak to s tím silovým tréninkem to dobře pasuje dohromady, získávám kondici, takže vidím to spíš na kolo asi než na běhání, no. Ale kdo ví, třeba to jsme luxusně odbočili hnedka na začátku z témat připravených. To je pravda. Ale o tom je... Řešili prostě, jsme, co dělám. O tom je podcast Maky, vole, dobře. Takže se vrátíme k tomu, co děláš, nebo vlastně co tě živí, protože to je vlastně gro asi tady toho podcastu. Je to tak. No tak... Top atlet, ano. Začnu asi, jak to začalo? To je taková možná zajímavá story, nebo hodně to vypovídá o tom, co se snažíme dělat. Já jsem studoval kondiční trénink ve Španělsku na univerzitě a tam jsem se seznámil se spoustou vědeckých metod a s různým testováním výkonů a tak dál. A napadl mě takový koncept toho, že bych mohl hledat slabý článek, který sportovcům chybí v tom, aby byli lepší. Ale věděl jsem, že to lidské tělo je strašně komplexní, že já to sám nikdy neobsáhnu. Takže jsem se dal dohromady s Honzou Hibelbauerem, s naším sportovním lékařem, který dělá různý zátěžové testy s moximonitorem a tak dále. A takže jsem začal spolupracovat s ním a po nějaké době jsme ještě přibrali k sobě Jirku Killingera. Takže takhle ve třech jsme udělali projekt Top Atlet, kde Jirka řeší spíš nápravnou část, terapeutickou, jako myslím, co se týče pohybového aparátu, diagnostiku. A Honza řeší teda ty fyziologické věci ohledně výkonu, já řeším nějaký silový, rychlostní testy a tak dál. No, a Jirka samozřejmě silový trénink ještě hodně. No a tak jsme to dali dohromady a začali se nám ozývat nějaký sportovci, že by chtěli projít naší sérii testů a vlastně zjistit, jak se můžou posunout. Takže takhle jsme začali pracovat a myslím si, že to bylo fajn, že nám to nějakou dobu dobře fungovalo, ale vlastně za sebe musím říct, že časem jsme přišli na to, že stejně to koučovský oko, když s tím člověkem spíš dlouhodobě dělám a vidím víc a trošku jako navnímám a nacítím, co tam je potřeba, tak stejně mně to přijde lepší než všechny testy. Jo? Že ty testy už dneska nám slouží spíš jako nějaké ověření toho, co si myslíme, jak to vypadá a jako nějakou nějaký benchmark. Jako nějaký vstup, ne? Vstup často děláme, ale někdy taky ne. Někdy už neděláme třeba vstupní testování úplně. V přípravě hokejistů jsme taky z toho ustoupili, už to taky neděláme tolik. Ale jako pořád s tím pracujeme. A s kým teda děláte? Co to je za typy sportu? My děláme hlavně s hokejem, s tenisem, už míň, ale dělali jsme hodně holky z tenisu a pak samozřejmě bojový sporty, MMA, box. Tak tyhle lidi trénujeme.
plus samozřejmě spousta hobíků, který prostě chtějí být lepší a chtějí se cítit líp. Tak... Lepší jako v čemkoliv. Spíš asi jde o to, že získají svalovou hmotu, získají lepší metabolickou kapacitu, získají větší kondici, získají víc pohybových možností, což si myslím, že je obrovský téma pro lidi, kteří se pomalu blížejí k tomu, že jako začínají stárnout nebo začínají do věku, kdy ten pohyb začíná být čím dál obtížnější, tak tam si myslím, že je strašně důležitý těm lidem dávat nový pohybové možnosti, které třeba neměli kvůli klubním rozsahu nebo je neměli kvůli nedostateční síle někde. Jo, takže běžně tady s klukama, kterým je 50, děláme stojky a prostě děláme get-upy. S klukama, kterým je 50. Jo, to jsou prostě všechno mladí chlapi, že jo, jako u nich to je vůbec hrozně fajn, jo, když vidíme, jak to tělo během toho produktivního života často strádá a trošku jako schátrá, a pak se ty chlapy vrací do kondice. To se nám hodně líbí, jak tomu se taky věnujeme. V budoucnu bych se tomu chtěl, čím já budu starší, tím bych se tomuhle chtěl věnovat víc a víc, protože samozřejmě i moji kamarádi a moje sociální bublina zestárne, takže takže i jim nějak pomoct. No. To se asi domluvíme, dobře. Můžeme. Jsem se v tom jako teďka trošku poznal, v tom smutce popisoval vás. No a ještě asi by bylo dobrý říct, že projekt Top Atlet se rozrostl o nějaký další trenéry. Viktor Šebák, Radek Rosa, a Michael Talarini, a Dan Jelínek a Kuba Lorenz v Praze. Většina tady těch kluků je v Praze, Daniel Jelínek je tady s náma, takže v podstatě my jsme okolo sebe nazbírali nějaký lidi, kteří mají stejný takový ten science-based přístup, že chtějí dělat věci, které jsou vědecky nějakým způsobem ověřený a kterým se dá věřit. No a takhle teďka s klukama pracujeme, chystáme na příští rok. Příští rok bychom to chtěli spustit nějakou velkou stáž, nějaký vzdělávání nebo velký kurz, kde si člověk bude moct udělat nějaký komplexní a hodně kvalitní vzdělání, protože nám to tady strašným způsobem chybí a neustále se na nás někdo obrací. Jako akademie. Jako. A řekl bych, že to jako nebude úplně akademie, že by tam bylo víc, no, já nevím, že bys mohl postupovat další roky a tak, ale spíš opravdu na pár měsíců intenzivní kurz, kde ten člověk ideálně, aby už měl nějaký základy, aby jsme nemuseli začínat úplně od píky a projde vlastně veškerou teorií, veškerou praxí a získá nějaký komplexní rozhled, bych řekl, protože... A bude to jako osobní, anebo to bude moct dál nějakým způsobem praktikovat? Bude to jako v podstatě... Jestli z něj jako uděláte lektora v úvozovkách, anebo jestli je to jenom pro něj ne, osobně? Ne, budeme se snažit z nich dělat lepší trenéry. Ať už jasně. No, spousta lidí je super... Teoreticky a chybí jim ten kontakt s někým, na kom se to můžou vyzkoušet a projet ty techniky, anebo zase naopak spousta lidí je prakticky skvělých, hrozně jim to pálí, mají dobrý cit pro to, co dělat a proč to dělat, ale zase třeba jim chybí ten teoretický základ a chtěli by proniknout hloub a podle mě vždycky, když se chceš do nějakého tématu ponořit a proniknout hluboko, tak je dobrý prostě znát ty vědecký principy a znát v tréninku, prostě znát fyziologii, znát biomechaniku. A hlavně taky... mít ten komplexní asi pohled na to, že komplexní lidi zná ty součástky. Přesně tak, přesně tak, protože tam jako trénink je strašně moc o biologii, no, strava je strašně moc o chemii, o biochemii, a, že trénink je o mechanice, o fyzice, takže podle mě tohle je strašně super, když člověk ty koncepty, který jsme se všichni učili na základní a střední škole, najednou dokáže nějakým způsobem aplikovat a dokáže si uvědomit, jak to je propojený. A podle mě se to bohužel prostě moc neděje, protože náš jako školský systém je takový, jaký je a víceméně všechno, co se tam učíme, je oprus. A já se k tomu vlastně dneska vracím, už několik let se vracím k základním věcem a scháním informace, kde to jde a vlastně scháním informace kolikrát z druháku z gymplu, jo? Nebo myslím si, že to jsou často věci, které se učí třeba i na základní škole, takže akorát tam nedává nikdo pozor, protože si to nedokáže spojit s čímkoliv, co by bylo zajímavé. Mm-hmm. OK, takže to je to Top Atlet a ještě
ještě bychom mohli zmínit, že jsi hořčíkový evangelista, nebo jak bych to řekl. To mě zajímá hodně. Jo, tak asi by nebylo dobrý se redukovat na hořčík vyloženě. Celkově se zajímám hrozně moc o stravu a o zdraví, o jaký komplexní přístup ke zdraví. A je samozřejmě vzhledem k výkonu. Hořčík je teďka neustále na mém talíři, protože jsme vyvinuli produkt B-Side Superior Magnesium, který ale není jenom hořčíku, jsou tam další látky, je tam L-teanin a je tam bioaktivní vitamin B6. A my jsme s Jirkou po nějaký době, co jsme trénovali, prostě si říkali, že bychom ten biznis chtěli rozšířit nějakým způsobem i do výživy, do doplňků stravy, aby jsme získali další příjem samozřejmě, ale taky, aby jsme získali jako další způsob, jak lidem pomáhat. Mm-hmm. Oba dva věříme na to, že se nám bude dařit dobře, pokud budeme chtít lidem opravdu pomáhat. A takže jsme vymysleli tenhle doplněk a no, co k tomu říct, no, je to... B-Side Magnesium. B-Side Magnesium je si prostě... Najděte. Podívejte se na to, je to... Celkem si zatím stojím, co jsem vymyslel, protože Jirka je spíš ten, kdo řídí tu biznisovou stránku věci a já vymýšlím, co brát a proč to brát, mm-hmm. proč to je dobrý a proč ne. A je to v podstatě doplněk, který hodně pomáhá s produkcí energie v lidském těle, díky tomu umožňuje jednak koncentraci, jednak kvalitní odpočinek, jednak nějakou odolnost proti stresu. A zmiňuji neustále, že hořčík je nejvíc deficitní minerál na světě, půda je na něj chudá, potraviny jsou na něj chudý, lidi nejedí stejně potraviny, které ho aspoň trochu obsahujou, takže určitě je dobrý se hořčíku věnovat a věnovat se tomu, abych neměl deficit hořčíku. To každý, kdo aspoň trošku nějaký deficit má a spraví ho, tak každý prostě pocítí, že to je rozdíl, pokud moje tělo má dostatek nebo nemá dostatek magnézia. Takže... Tak hlavně běžci to pocítí, že? To je, ale... jako tam se trpí takovým způsobem, je mi jasný, že to není jenom o křečích, ale prostě u toho, co běháme my, je kámen úrazu, prostě křeče, jo. Je to tak, určitě u toho dlouhodobého vyčerpání je to víc než kdekoliv jinde. A nicméně zajímavá informace si myslím pro spoustu lidí je, že hořčík vlastně nikdy neprokázal nějakým výrazným způsobem účinnost na prevenci proti křeči. Jo, hořčík vlastně ani nebyl úplně odhalený nějaký funkční mechanismus, jak by přesně těm křečím zabraňoval. Nebo jako on tam mechanismus je, ale není ověřený, že by to tak skutečně bylo, protože ve svalové kontrakci se účastní spousta dalších látek a minerálů. Takže můj osobní názor, a teďka říkám, že je to názor, že já jsem hodně opatrný na to, abych říkal, že něco nějak je, protože si myslím, že lidi z 99% říkají, že něco nějak je, přitom to často opakují po někom jiným a kdo možná ani neví, jestli tak skutečně je. Můj osobní názor je ten, že jak hořčík, tak vitamin B6, který bývá s hořčíkem vždycky spojovaný v doplňcích, který mají nějaký smysl, tak pomáhají s produkcí energie. Účastní se Krebsova cyklu a pomáhají buňce vytvářet ATP. Že? Adenosin trifosfát je vlastně to jediné, co ta buňka umí spotřebovat. Mm-hmm. Z čeho umí tu energii získat. Takže díky tomu, že vlastně hořčík je koenzym, i B6 je koenzym v tady těch krocích metabolických, které následují, které vedou k uvolnění energie, tak se tam pravděpodobně jedná spíš o to, že to tělo má líp dostupnou energii na to, aby uvolnilo svalovou kontrakci. Ono třeba má často energii na to, aby ji způsobilo, ten sval se stáhne a je potřeba další ATP k tomu, aby se ta kontrakce uvolnila. A tam asi často je ten kámen úrazu a už jsem spoustě vytrvalců... Takže je to jako ve vyčerpání spíš než... Podle mě je to víc o vyčerpání. Samozřejmě ten balanc minerálů hraje taky velkou roli. Samozřejmě pokud se hodně potíš ještě, je tam větší ztráta minerálů. Ale už jsem pár vytrvalcům spravil potíže s křečema tím, že spíš líp doplňovali cukr, spíš líp byli připravení na spoustu kontrakcí a víc se potili a snížili to, jak moc tělo vylučuje minerály, protože to je jedna z adaptací na vytrvalostní trénink, že vylučuješ méně minerálů v potu. A pak najednou ty křeče přestaly. Že oni většinou
ty lidi berou hořčí, který dostávají křeče v závodech. Oni přijdou a... No ale berou ho podle mě až při závodě, nebo den před závodem. Ne, i třeba před tréninkem, po tréninku. No. Pokud s tím mají problém, tak většinou každýho, co první napadne, je hořčík. Takže no, oni za mnou přijdou, řeknou, tyjo, chytám po hodině a půl křeče, je to strašný, už se s tím pak strašně nedá závodit. A přitom beru hořčík před, po, hned jak se to objevilo, začal jsem brát a to říkám, hele, možná to nebude úplně nutně o hořčíku. Mm-hmm. Takže asi někdy může být, jo, ale může to být taky o vápníku. A může to rozhodně být o energii. Mm-hmm. A moje zkušenost je ta, že to častěji bývá o energii. Ale u nás, jako, když se třeba běhají závody v horách, tak tam je většinou velký problém ve střídání kopců a z toho jsou křeče. Že ty jdeš půl hodiny nahoru, mm-hmm. půl hodiny mm-hmm. valíš dolů mm-hmm. a takhle to prostě dvakrát prostřídáš a ty křeče tě nikdy podle mě nechytnou do kopce, ale vždycky tě chytnou z kopce, když se to uvolní, ty začneš běžet. Ale samozřejmě jsou tam nárazy, že jo, hrozný a brzdíš to těma kvadrákama. Tam je obrovský silový nápor na ty svaly a určitě jde o to, do jaký míry se ten sval musí aktivovat, aby zvládnul vlastně to přibrždění, tu excentrickou kontrakci. A sval, který bude mít velkou sílu a bude mít nějakou rezervu v té aktivaci, tak určitě půjde méně do křeče, než sval, který tu rezervu mít nebude. To je jedna věc. Druhá věc je, že často křeče taky přicházejí ve chvíli, kdy člověk už ztrácí motorickou kontrolu. A jakmile vlastně ten pohyb je, jak bych to řekl, kdyby ten sval nevěděl, jak to má udělat, tak tam často chytne křeč. Jo. Třeba určitě znáš takový to, že si dám nohu za sebe na židli po tréninku a chytne mě křeč do hamstringu. Jo. To je, bych řekl, takový úplně nejčastější. Jo. Nebo v bazénu křeč do lítka. Protože ten sval neví, jak se má chovat ve vodě. On prostě lejtko zná to, že šlape na zem. Hamstring zná to, že šlape na zem. A to, že najednou ve vzduchu tady dělám nějaký extrémní zkrácení, pro ten sval neznámá věc. On nemá ani v té pozici, nemá sílu. Takže tam může dojít k nějakému jeho jako zmatení a rychlému vyčerpání. Takže to je další důvod. Jako proč. Ve spánku? To ví, co má dělat. Nic. Ve spánku zase si vím, že ležíš, jo, že ty nohy zase nemají ten kontakt, na který jsou zvyklí, plus unava, určitě tam může být nějaký nevhodný pohyb ve spaní a zase nedostatek energie. Je známý, že křečujou hodně lidi a jednak v únavě, to je jedna věc, a třeba cukrovkáři, že jo. Lidi, než přijdou na to, že mají cukrovku, tak dostávají křeče do nohou hrozně. A zase je to o tom, že ten sval, ten cukr mi koluje v těle, ale nedostává se do těch svalových buněk, které jsou unavený. A ten sval prostě nemá energii. A u cukrovkářů asi hraje roli taky prokrvení nějaký, že? Který oni mývají špatný, třeba těch jako končetin a tak. No, hele, určitě to přichází už vlastně na začátku, kdy ještě, já si myslím, že tohle to je věc až hodně pokročilejšího stádia, když ten člověk je i třeba starý už a tak, ale třeba Jirka Killinger, můj kolega, který mu je 32, si myslím, tak zjistil, že má cukrovku, myslím, před 2 lety. A taky jako sportovec, že ho cvičí každý den. A zjistil to tak, že nemohl spát, protože neustále křeče do lítek ve spánku. Takže tam si nemyslím třeba, že by šlo úplně o špatný prokrvení, ale spíš zase o to, že prostě to tělo nemělo energii. No. To je hustý, no. U mě byla v podcastu Anička Fernstedt, jestli ji znáš, skeletonistka. Já jsem kousek toho podcastu slyšel. A u ní zjistili, že jo, vlastně měsíc před olympiádou teďka, že má cukrovku. Tu vrozenou. Tu vrozenou vlastně. Jedničku, no. Ona není úplně vrozená, jako tam se taky se to hodně vyvíjí, vlastně poznání téhle nemoci. Je to vlastně autoimunitní onemocnění, kdy tvůj vlastní imunitní systém likviduje tvoji slinivku. A tím pádem ty prostě nejseš schopný ten inzulin produkovat, i když na něj to tělo by reagovalo správně, i když všechno ostatní je v pořádku. A tam je teda spousta dalších niancí, jo, že my rozlišujeme cukrovku jedničku a dvojku a ono ve skutečnosti, teď jsem nedávno slyšel, že asi 100 druhů jako různých kombinací těch příčin. A často to bývá jednička s dvojkou, že vlastně skrz to, že se ti netvoří inzulin, tak vlastně ty dostaneš i tu dvojku, protože... Myslím, že to rozvineš. Jako. No a
takže to bývá hodně třeba propletený. Mm-hmm. OK, takže ty vyrábíš magnézium a teďka řekl, že je to vlastně křeče nejsou tím magnéziem. No. To byl vtip. Nicméně určitě ten doplněk pomáhá tělu v produkci energie. Jasně. Jo, jasně. Takže určitě může pomoct proti křečím, si myslím. Ale nemusí to být ten hlavní důvod, možná by tam nějaký energetický gel nebo nějaký lepší naplánování stravy mohlo hrát roli, nebo nějaká lepší metabolická flexibilita, aby ten člověk uměl líp pracovat s tukem. Možná by to mohlo třeba zamezit, možná ten pohyb není úplně OK a mohlo by to taky pomoct. Je fakt, že když dostaneš křeče, tak co, tak si dáš při závodě magnésko, začneš pít nějaký jonťák, ve kterém jsou cukry, že jo, dáš si gel a ono tě to jako potom nějakým způsobem tak, postaví do letě. Tak. A taky začneš dávat víc pozor na to, jak šlapeš. To je pravda, no. Jo, že cítíš, že třeba ta křeč přišla v nějakým divným kroku a když tu nohu víc spevníš, než dopadne na zem, a tak najednou třeba tu křeč nedostaneš, jo. Třeba jak jo. Dobře. Přejdem teda na ten trénink vytrvalosti u běžců. Ty jsi říkal, že, jak jsi to říkal, že nejseš úplně specialista na běh? Určitě trénujete tady nějaký běžce vyloženě, nebo ne? Ne, začali jsme trénovat jednoho chlápka, který chtěl si zlepšit maraton a běhal. No, tak začali jsme s ním dělat nějaký silový trénink a nějakou aplikaci do běhu a tak dál. No a vlastně ho to začalo tak bavit, že s běháním skončil. Já jsem chtěl zavtipkovat, že se dal na silový trojboj. A od té doby tady s náma jede silovku a chodí hrát hokej. Spíš než že by běhal, takže jako běžce opravdu netrénujeme a jako na rovinu, já si myslím, že lidi, kteří se zajímají o běh a kteří sami běhali, jako třeba Pepa Andrle, který ho měl v podcastu, tak prostě jsou daleko větší odborníci a vůbec bych se, když si sami tím tréninkem prošli a vyvinuli nějaké nové metody, které jim fungovaly a osvědčili si to na x lidech, tak bych se v životě jako nepouštěl do nějaké diskuze s něma o tom, ale spíš bych jako poslouchal a přikyvoval. Ta praxe rozhodně je jinde a sám to cítím, že myslím si to, že dokážu těm fighterům poradit malinko líp tím, že jsem to sám dělal a vím, jakou roli tam hraje psychika, vím, jakou roli tam hraje síla. Zažil jsem různý problémy v různých zápasech, vím, co mě limitovalo tam, vím, co mě limitovalo tady, takže to je určitě jako někde jinde. No. Nicméně samozřejmě o běhu jsem toho taky dost přečet a asi se o tom můžeme povídat. Já jsem si tady napsal teda, jak jsme se bavili, jaká je teda role síly, aspoň v té vytrvalosti, když to takhle můžeme nakousnout. A pak vliv toho silového tréninku do toho tréninku toho vytrvalce, tak aby se z něj teda pak, aby se na to nevykašlal ideálně a nestal se z něj teda vyrač. Chci udělat nějak, aby ho to nebavilo. Řekni to tak, aby ty lidi u toho běhu zůstali, jo. Jo, budu se snažit. Myslím si, že spíš je možná trošku odradím i od toho tréninku síly, ale to bych zas úplně nerad. Jo. Každopádně role síly ve vytrvalosti obecně, jo, teďka pokud se budeme bavit obecně, řeknu úplně jednoduchý princip. A zvednu 100 kg na dřep. Jo. Je to moje maximální, prostě na jedno opakování zvednu 100 kg, je to můj maximální výkon. Tak zvýším sílu silovým tréninkem, že najednou zvednu 120 kg na dřep. V tu chvíli budu schopný 100 kg zvednout 6x, 8x, možná 10x, záleží hodně jak do. Takže já jsem, pokud zvednu 10x, tak jsem vlastně desetinásobně zvýšil svoji vytrvalost. Jsem schopný udělat 10x víc práce s danou zátěží. Jednoduchý princip. Jo? V MMA bych to definoval tak, že mám proti sobě soupeře, který, dejme tomu, ať to uděláme jednoduchý, jeho váha se rovná 100% mojí maximální síly, kterou jako, no, závaží, který zvednu. Který zvednu takhle do vzduchu. Pokud budu mít tu sílu takhle malou, tak ho zvednu jednou a už nemůžu. Pokud tu sílu budu mít dvojnásobně větší, jak ho můžu zvednout klidně 50x a neunaví mě to za stolik. Jo? Pokud s ním udělám 50 opakování toho zdvihu, tak jsem svůj vytrvalost zvýšil obrovsky. A tak to opravdu je, že když se pereš s někým, kdo je silnější,
tak se na něm jako strašně vyšťavíš. Je to hrozně namáhavý. Jo, je to taková ta silová vytrvalost, jasně, mnohem víc než ta aerobní. Jo. Vydáváš daleko větší energii, protože on se jakoby víc brání. Nebo... Přesně je tak. Je těžší prakticky. Prostě to, zvládnu to udělat míňkrát, než se zatavím kompletně. Jo. Takže tohle hraje obrovskou roli a myslím si, že třeba v MMA je to to, na čem spousta lidí úplně vyteče. Mm-hmm. Že prostě když jsem slabý a peru se silným člověkem, tak já můžu mít naběháno, ale jestliže mě to utaví tímhle způsobem, tak je sice hezký, že já bych potřeboval potom zdvihu minutovou pauzu, zatímco někdo by potřeboval dvouminutovou, ale tu nemám, že? Dvouminutovou pauzu. Takže to je určitě jedna věc. A v tom běhu, protože se pohybujeme na úplně jako opačným konci silově rychlostní křivky, kde vlastně překonávám strašně malý odpor a po poměrně malý dráze, protože ten odraz, vlastně ta svalová kontrakce, tam není velká změna polohy té nohy. Že? Vlastně víceméně ten sval je spíš, no, ty svaly nohy jsou většinou spíš izometricky zabírají. Jo? To znamená, neměnějí moc svoji délku, hodně toho dělají ty šlachy. Tak tady jsme úplně na opačném spektru. Nicméně se tam hodně aplikuje druhý princip, a to je ten, že pokud svaly mění svoji délku, znamená, ty vlákna se tam hodně zasouvají a vysouvají, tak oni vykonávají mechanickou práci. A mechanická práce ze své definice spotřebovává energii vždycky. Pokud použiju hodně izometrický kontrakce, pokud ty svaly jako zakousnu a ta šlacha to odpruží, vrátí mi tu energii do dalšího kroku, tak to je nějaká ekonomika pohybu a já vlastně tu energii konzervuju tímhle způsobem, protože jasně ono udržet ty svaly proti odporu mě bude taky stát nějakou energii, oni ty vlákna trošku zapracujou, ale daleko míň. Mm-hmm. Takže čím větší já budu mít sílu v té izometrické pozici, tím líp budu schopen tu energii přenést do těch šlach, do té elasticity, do toho, že se mi to vlastně vrátí. Yes. Jo? A to tělo, člověk je vlastně hlavně chodec, ale i běžec, spíš víc chodec než běžec, ale ten, jak se mu říká, pohybuje vzorec kroku, gait cycle se tomu říká, je to nejpřirozenější, co máme. Ten vzorec je v nás tak strašně zakořeněný, že to tělo to dokáže i bez mozku vlastně. Je to, většina z toho je založená na reflexech, které vedou z páteře. Takže... Co z toho vyplývá teda? Teď z toho vyplývá to, že je ideální, aby celý svalový řetězec, který zabírá v pozici odrazu, že ideálně bavíme se především asi o té odrazové noze, tam ta dostává největší nápor, tak je dobrý, aby v té pozici, kde ta noha je, aby byl silný a aby dokázal vlastně jako odolat tomu nárazu, který přijde, aby se ty svalové vlákna co nejméně pohly. Protože pokud já budu prostě při tom kroku fakt jako mít velký ohyby ve svalech, tak ty svaly budou muset víc pracovat, budou víc ztrácet energii, budou vykonávat víc svalové práce, což vidíme třeba, když běžím do kopce. Že? Tam to nedám izometricky, že bych si jenom jako se odrazil, bych se tak jako poskočil jenom. To já si právě myslím, že do kopce to tak je. Je třeba africký maratonci, že? Ty vlastně ohejbají nohu úplně, že? Ty se kopou skoro do zadku, když běžej. Aha. Protože běžej tak rychle, že ta noha jim fakt jako oni tam točí taky velký kol. Ale když právě běžíš třeba do kopce, tak je to hodně o tom pínkání, ale je to zase samozřejmě o dost víc silovější, protože překonáváš gravitaci směrem nahoru. Jako, že? Táhneš svoji váhu jakoby nahoru a ne dopředu. Jo? Asi vím, takže... jak to myslíš. Nicméně to, že táhnu svoji nohu až k zadku, To už je asi setrvačnost. To je v té letové fázi spíš. Ale kdyby se podíval na tu nohu při odrazu, tak víceméně je ve fixované pozici, většinu té zátěže odpruží kotník. Je to jen takový pinknutí. No. A ty lýtkové svaly jsou poměrně zajímavé, to si taky jako málo kdo uvědomuje, že oni jsou úplně jiný, hlavně ten soleus je úplně jiný než všechny ostatní svaly na těle, protože ten soleus
má ty vlákna tak speřený do stran strašně, že on se vlastně spíš jako jenom zatne. To není úplně sval, který by uměl udělat nějakou dílku pohybu. Jo? Tohle dělá spíš ten druhý lýtkový sval. Takže to je právě sval, který řídí tu izometrii, jo, toho, že já dopadnu a mě se natáhne hlavně jako ta lýtková šlacha. Mm-hmm. Ten sval ani moc jinak operovat neumí a operuje s tou silou, kterou má obrovskou, jenom ve velmi krátkém rozsahu pohybu. Opravdu to, co používám třeba při tom běhu. Jo. Jasný. To je pravda, no, že když běžíš vlastně do kopce, tak ty děláš jakoby ty kroky pomalejší, ale ten styk s tou podložkou je daleko delší, že jo? Než když běžíš po rovině rychle, jako kde jenom píkneš. Tam i ten kontakt, ten ground contact time, co tam je styk s podložkou, jak říkáš, je tak dlouhej, že tam ani elasticity jako využít nejde. Jo? Mm-hmm. Vlastně ta šlacha ti tu energii vrátí poměrně rychle, když běžíš normálně po rovině, tak to vrací fakt jako rychle. Ale když běžíš do kopce, čím ten kopec bude strmější, tím to bude víc vidět, až se můžeme dostat k nějaký chůzi fakt jako do hodně strmýho kopce, tak tam je dlouhý kontakt a prostě tu práci musí vykonat ty svalový vlákna. No, to je pravda. Takže jako určitě je dobrý tu nohu zesílit hodně v téhletý vrchní pozici. Na druhou stranu problém je v tom, že ty nechceš přibrat extra moc svalový hmoty a už vůbec ní nechceš tu svalovou hmotu přibrat na místech, kde ti v tom běhu je k ničemu. Tomu se říká nespecifická hypertrofie. Takže i když jsou studie na to, že to nějakým běžcům pomohlo, za mě dělat hluboký dřepy pro běžce je spíš kontraproduktivní, pokud to bude opravdu jako s vysokou zátěží a něco, co by vedlo ke svalovému růstu, je to kontraproduktivní. Mm-hmm. Když se podíváš na nohu, jak vypadá noha elitního běžce, tak to není žádná velká hnáta, že? No prostě, kterou by sebou musel tahat. Protože i distribuce hmoty, čím dále hmota od osy otáčení na tom kloubu, tím větší vlastně je to zátěž, tím větší páku mi dává na ten kloub. Takže pokud bych měl velký lítka v běhu, tak mě to spíš brzdí, než že by mi to pomáhalo. To, co se točí, musí být lehký, prostě to je jak na kole. To, co se točí, musí být lehký a pokud to někde má mít hmotu, tak blízko centru otáčení. Jo, to je proč s boxerama já nechci, aby tahali mrtvý tahy v rukách moc. Já nechci, aby měli takovýhle předloktí ty boxeři, že s tím se bude špatně máchat. No, třeba by ty svaly měly tady, u té osy otáčení, by je měly okolo středu těla. Mm-hmm. To samý běžec by chtěl ideálně ty svaly, který potřebuje mít spíš takhle nahoře u nohy, než dole. Že? Proto sprinteři, jako na olympiádě žádný sprinter s velkýma lítkama, myslím si, moc není. Jo. Ta noha vypadá jak mrkev, prostě má ten konický tvar takhle dolů. Mají spíš stuprový pružiny. Zvířata v přírodě vlastně ty nejrychlejší zvířata, nebo i ty, co nejvíc skáčou, tak mají obrovský pružiny. Strašně pevný šlachy, který tu energii dokážou dobře konzervovat a dobře ji navracet do toho pohybu. Mm-hmm. Takže co trénovat v rámci toho silového tréninku? Nebo takhle ještě to řeknu. V tom případě dává smysl běžecká abeceda, kde jenom pinkáš, trénuješ ten rychlej odraz, to znamená, ty spevňuješ určitě ty svaly a jakoby vlastně trénuješ ty svaly na ten odraz, že jo? A zároveň teda trénuješ i nějakou techniku. Přesně tak. To si myslím, že tyhle cvičení jsou super. A pak je spousta odrazových cvičení. Já teďka asi nejsem úplně schopný to nějak extra předvádět, ale můžu doporučit autora, kterýho já hodně čtu a proběh si myslím, že celkově asi nejlepší. Spoustu věcí z motorického učení mám od něj. Jmenuje se Franz Bosch a napsal knihu Biomechanics of Running. Napsal Anatomy of Agility a napsal knížku, to je asi taková hlavní zásadní jeho kniha, na kterou to Anatomy of Agility navazuje, a to je knížka integrace silového tréninku a s motorickým učením, no, s motorickou kontrolou. A tam vlastně víceméně všechny tyhle věci popisuje, ale u něj jde většinou spíš o vysokou intenzitu. Jo? Znamená, on řeší spíš jako sprinty a sprint fotbalistů a tak dál, nějaký herní sporty. Nicméně spousta věcí asi by se dala do toho použít. Jo? Že prostě chci ten sval posilovat v té specifické svalové dílce, především v té nespecifické klidně taky, že chci, aby ta tkáň celkově byla odolná, ale hlavně v té specifické a chci ho
trénovat ve specifickém zapojení. No, to znamená nějaká třeba pliometrie, kterou řeší hodně sprinteři, kde ten contact time je opravdu krátký, třeba pro vytrvalostní běh není optimální, že tam je ten contact time daleko delší, je tam daleko větší využití elasticity a ta noha pruží vlastně i v těch navazujících víc proximálních kloubech. Mm-hmm. Takže ono, teď to těžko tady jako popíšu, ale takový ten obecný silový trénink, který se jede v posilovně jako nějaký kulturistický, je, ten je absolutně kontraproduktivní, podle mě. A prostě pro ty sporty, kde je malá zátěž, kde neseš nějaký malý břemeno, překonáváš malý odpor, tak trénink s činkama neseš ho dlouho. Takže tam jde spíš jako o vytrvalost, než o sílu. Jediný moment, kdy v tom běhu vytrvalostním máš opravdu naloženo na té končetině, tak je odraz. Tam máš opravdu naloženo. Nebo třeba když děláš ke konci nějaký spurt do cíle, tak třeba hamstring v tom, když se ta noha nabíjí, když se vlastně začíná vracet do odrazu, tak tam je určitě potřeba mít pevný hamstring. Mm-hmm. Ale je potřeba hlavně trénovat jako tuhost těch šlach, tuhost těch svalů, těch fascí a to, jak oni tu energii navrací. Mm-hmm. To je to, co nejvíc pomůže ve vytrvalosti potom. No jasně, ten princip jako v té vytrvalosti, ten princip té síly v té vytrvalosti jako dává smysl, no, takhle, jak to říkáš. Ale většina lidí to netrénuje, že? Většina lidí se chystá na, já nevím, 8-hodinový závod, tak běhá jako objemy, což je dobře, jasně. Potřebuješ mít ty nohy, potřebuješ být vyběhaný a tak dál. Ale na tu sílu si myslím, jako většina lidí kašle a na nějakou abecedu a takový ty poskoky a tak. No a si myslím, že hodně třeba kašlou na horní polovinu těla, která přece jenom, nevím, dejme tomu ten biceps tady v tom pohybu, prostě je taky nabíjený. To, co mi vrací ruku nahoru tady, jsou přední ramení svaly a biceps, který je dvouklouboj, to znamená se natahuje jak tady, a tak tady v lokti. A to jsou všechno věci, které se dál přenáší do toho kinematického řetězce. Takže jakmile nějaká část toho začne být unavená, tak to odsere jiná. Přesně tak, tak se to projeví, jako projeví se to na celkový mojí motorický kontrole. A čím horší je motorická kontrola, to znamená tím ten pohyb je méně přesný, tak tím je těžší ho zásobovat energií. A tím se blížíme ke křeči. Je určitě dobrý, si myslím, i třeba pro vytrvalce zařazovat nějaký intenzivnější běhy, neříkám třeba úplně sprinty, protože tam to tělo nemusí být připravený na ten rozsah, který tam je, na tu nálož, kterou dostane hamstring v odrazu nebo v nabíjení, takže tam by se třeba ty lidi mohli zranit. Nicméně sprint vyžaduje, na rozdíl od pomalejšího běhu vytrvalostního, vyžaduje absolutní a mega přesnou motorickou kontrolu, jo, která fakt jako vytěžuje ten centrální nervový systém úplně na maximum a vlastně ten centrální nervový systém by to ani, ten mozek by to sám nepokryl. Jo. Tam se musí na tom podílet páteř, všechny receptory, které jsou v končetinách, nějaký automatický reflexy. Musí to být strašně moc automatizovaný, že ten mozek by to vlastně sám nikdy neutáhnul. A díky tomu se tím může zlepšit celkově ten pohybový vzorec, to, jak ty receptory posílají informace do mozku, jak oči, když budeš běhat rychleji třeba v terénu, tak jak oči vybírají informace, které se hodí k tvorbě toho pohybového vzorce. Jo. Pokud musím pod tlakem teďka rychle běžet někde a každý krok musím dávat pozor, protože dejme tomu ten terén je zvlněný nebo jsou tam kameny nebo něco takového, tak ten mozek se učí. Ten nervový systém se učí v rychlosti pod tlakem vybírat informace, kterýma má smysl se zabývat a kterýma ne. A to mi může ulevit, když poběžím pomalej, co budu unavený, protože je to nějaký overload principle. To znamená, já to přetěžuju a vlastně vytvářím si větší rezervu pro to. Teoreticky mozek pak může žrát méně glukózy, no, ale rozhodně je pro mě lehčí udržet potom přesnej a efektivní pohybový vzorec, což je důležitý. Ještě jak jsi říkal s tou horní polovinou těla, mě Pepa Andrle, že učil nějakou jako techniku běhu, nebo nějak jsme na tom pracovali. A já jsem měl pocit, že mě nejvíc změnilo to, že on mě nechal tahat gumy, který jsem měl dozadu. Aha. A tahal jsem je dopředu a mě ty gumy vracely ruku, že jo, dozadu. Aha. A tenhle ten pohyb jsem tam prostě předtím neměl,
jsem prostě běžel jak blbec takhle, vždycky. A potom běžíš a najednou zjistíš, že ty, když hodíš tu ruku dozadu, tak jak tě to naučili ty gumy, tak ti to druhou nohu jakoby hodí dopředu a je to úplně jiný pohyb, který vlastně vychází od pasu nahoru a ty nohy jsou jenom do toho zapojený, než když předtím vlastně rukama skoro nic neděláš a snažíš se jenom běžet nějak nohama, že jo? No, jako tady je vidět zkušenost kouče, jo, který zařadí nějakou variaci, která ti vlastně nedá možnost jinou, než si něco uvědomit. No, jo? Často je těžký vybrat, jaká variace to bude, jaká tě naučí co. A spousta variací vypadá, že nic nedělá, ale ono se v tom mozku jako něco děje. A vždycky tohle, si něco jako zažít a ten pohyb zažít s nějakou variací, je daleko lepší než nějaká rada. Jo, to je princip motorického učení, který je hrozně důležitý, hlavně teda ve sportech, který mají vyšší intenzitu. Že vlastně říct někomu, jak něco má udělat, a on vlastně on neudělá tu chybu, přeskočí ji, je strašně fajn během té hodiny, on se během té hodiny to naučí, ale vlastně protože to tělo se nemuselo vyrovnat s tou chybou, se to nezapamatuje. Retention of skill je úplně dole. A, takže míň mluvit a spíš víc nechat vyzkoušet je vždycky účinnější. A vlastně díky tomu, že to tělo zažije pohyb v několika různých situacích, v různých podobách, na různém povrchu, s různým úkolem a i v různých stavech organismu, ať už je to únava, nebo to, že to tělo je zaměstnané ještě něčím jiným, tak vlastně díky tomu tělo si z toho vyfiltruje, z toho pohybu to nejnutnější. A to je vlastně ta perfektní technika. Naproti tomu, když já ti ukážu perfektní techniku a chci, aby si po mně opakoval. Vlastně ona ani žádná perfektní technika není. Perfektní technika je, že z toho pohybu já vím jenom to nejnutnější, odfiltruju ten odpad a mám bezpečný, efektivní pohybový vzorec, který je nízkonákladový energeticky a je adaptabilní. To znamená, já ho dokážu velmi dobře přizpůsobit různým situacím. Pokud budu běhat s perfektní technikou, kterou mi někdo bude ukazovat na rovném povrchu a dejme tomu, nebudu toho unavený, tak potom, když budu kulhat někde po 50 kilometrech v horách, za deště na zvlněném terénu, tak jsem úplně mimo. Prostě nemám vůbec šanci, nejenom protože jsem to jako, že to je něco jiného, ale vlastně i to tělo neví, co od toho má očekávat a nemá v sobě ty principy, které jsou v jádru důležitý. Takže jsme se vlastně dostali k Jirkovi Procházkovi a jeho 24 hodinám přední zadní. Ty jo, protože tam nevidím tu asociační linku, ale... On to tělo tak zničil za těch 24 hodin, že on potom se při tom 5x5 minut, on se nemůže splíst, když dává přední zadní, že? To určitě, no. A já si myslím, že jako zas můj názor je ten, že Jirka spíš opravdu si dokáže sám sobě dokázat, že dokáže nemožný. A je to vidět, že jo. On pak jde a dokáže nemožný, protože on nemá žádnou pochybnost. On prostě naprosto důvěřuje tomu svýmu tělu a svojí mysli. On jde a tady a teď a koná. A opravdu jako to, jaký je, plus ten jeho trénink, je přesně vidět v tom zápase s tím Teixeirou, ale i předtím v zápasech to bylo hrozně vidět jako klobouk dolů, no. To je prostě to taková autohypnoza. Jako. To mě jako zajímá. Mě by totiž hrozně zajímalo, jak on jako vnímá ten svůj trénink a mě by zajímala ta struktura, jaký on má objem vlastně a co on jako dělá, jak moc je to v té hlavě, anebo prostě jakou roli v tom hraje opravdu ten trénink. Jsem si jistý, že trénink má určitě dobrý, já nevím, neznám Jardu Hovězáka, to druhého trenéra, jeho úplně tolik neznám, znám Martina Karavanova a vím, že ten jeho tajský v Brně je jako velmi kvalitní, on sám byl kvalitní závodník, takže asi ty zkušenosti do toho předává, jsou to chytrý kluci, takže si myslím, že ten trénink určitě kvalitní je, ale myslím si, že ten jeho element vlastní, který on má v sobě, tý svojí nezlomnosti a ochoty umřít, takový ten samurajský přístup, který on má, tak to je asi, bez kvalitního tréninku by to nešlo, nicméně, když to přidá k tomu kvalitnímu tréninku tohle, tak to je prostě, já nevím, nezastavitelný člověk. Já nevím, prostě jsem viděl v těch situacích, v které on byl. No, on tam přežil xkrát jako konec zápasu, že jo? Vlastně. Ale v těch zápasech
asi znáš to sám, že jsi zápasil, že prostě tam přicházejí momenty, které tě psychicky schodějí. Hmm. Když si řekneš, jo, prostě tohle bude těžký, jo, nebo já to hodně mám, jo, že když dostanu pecku, která je mi fakt nepříjemná, tak ta motivace klesá. Jo? Člověk, já jsem si třeba někdy začal představovat teda nějaký scénáře jako toho, že teda si možná prohraju. A když ten druhý člověk je opravdu dominantní a necítíš se jako rovnocenný soupeř k němu, tak o to víc seš k tomu, jako, jak se mu říká, o to víc se ti to může stát, seš k tomu náchylný. A on k tomu prostě není náchylný vůbec. Jako tam prostě, já si myslím, že dokud on nevidí svůj mozek na podlaze, tak on prostě půjde dál. No, možná jako, ani to by nestačilo. Možná ani to ne. Tam jako u nich muselo být hrozně složitá cesta toho jejich přístupu a jeho přístupu, než si jako rozuměli. A než on uvěřil jim a oni mu dali volnost pro ty jeho v fouzovkách opičárny, jak mu tam říká v rohu, jo. Teď žádný opičárny. Že si museli jako hrozně sednout. Nicméně, jako, hele, kdo viděl Denisu párkrát, tak prostě člověk velmi rychle pozná, že ten kluk je jiný. Si myslím, že když jsem ho viděl poprvé, tak už jsem věřil, že je jiný. Když jsem ho viděl podruhý, jak jsem o tom byl docela dost přesvědčený. A tak celkově věci okolo jeho života, že on žil vždycky v tom pidi bytečku, kde prostě měl pár věcí a vlastně nic jeho nezajímalo, tak já si myslím, že to není, to nemohlo jinak skončit. Tak jemu není těžký to uvěřit. Jo. Takže, ale jako myslím si, že to, co vyzdvihuješ u Jirky Procházky, tak si myslím, že třeba v těch vytrvalostních sportech je vlastnost, která je obrovsky běžná. Jako co? Ta nezdolnost a nezlobnost a nepoddajnost tomu, že mozek ti hází nějaký signály o tom, že je čas se na to vykašlat. Nebo... A ty na to máš hrozně moc času navíc, na rozdíl od těch bojových sportů. No a to si myslím, že je právě horší, že se s tou myšlenkou musíš prát hrozně dlouho. Když, no, tak to když myslím, vidím bro. Nakonec z tvýho kola, tak si řeknu, tyjo, ještě dvě kola, prostě nějak dám, že jo. Na tréninku jsem jich dal 20, tak tady prostě 5 kol musím dát přece. Jo, nebo je tam víc proměnejch, můžu si s tím zápasem takticky různě hrát, můžu být teďka méně aktivní, teďka víc, můžu nechat toho soupeře víc pracovat, můžu nějakým způsobem nalomit jeho psychiku, ale když vím, že musím uběhnout ještě 50 kilometrů a už prostě fakt mě to bolí, tak nemůžu udělat nic, musím je uběhnout jenom. No a nesmíš si to představovat hlavně. Slyšel jsem, že je hrozně super myslet na to, že myslet na ten další krok jenom. Uh-huh. Pořád jako musíš myslet, že na to, že ještě krok musím udělat. Ale nevím, nikdy jsem v takové situaci nebyl, já jsem nejvíc běžel půlmaraton, takže... A za kolik? Ale já jsem běžel 1:47, ale na moji obranu, já jsem to běžel s kámošem, který mě strašně brzdil a po půlce, že už jsem oběhl to jedno kolo v Pardubicích, tak říkám, kámo, sorry, já musím běžet sám. Je mě zima. Tohle nejde, vole, prostě. Tohle nejde. To mě kdysi jukebox, že jo? Jarda Pokud říkal, že někde běžel a že běželi 5 na kilák. tak se říkal, tak to půjdeme někdy běhat, to jsem v klidu. No, jako... A Paťa jasně pak vyzval na sprint. Já jsem to druhý kolo, když jsem toho kámoše pustil, už jsem měl jako... To první jsem běžel vlastně... To jsou 3 kola, ne? Se tady běžejí. Dvě, v Pardubicích dvě. Takže jsem běžel 1:01, těch prvních 10,5 a těch druhých 10,5. A jsem běžel asi 45 minut, jakoby, takže... Ale možná díky tomu jsi měl dobrý čas, že jsi to nepřepálil. Možná jsem nebyl přepálený, ale bylo super, že jsem byl hrozně chytrý, jako, že jo. Jsem říkal před startem, říkám, Mates byl na záchodě a on. No jsem nebyl, proč říkám, to si dojdi, ty vole, protože jako to je dlouhý a vlastně ten gastrointestinální jako trakt je nemilosrdný pak, tak to si dojdi. Jako když si dáš horčík předtím, že jo. No, tak on si došel. Vrátil se, pohoda, jsme šli na ten start, říkám, ty vole, já jsem nebyl na záchodě. Říkám, tak to ještě stihnu, tak tam přijdu, že jo, tam ty tojky, vole, před každou tojkou asi 20 lidí, říkám, dobrý. Takže, no to já jsem specialista, no. Takže můj centrální nervový systém byl celý závod vytížený tím, že jsem hledal, kde by to jako šlo rychle a vlastně jsem to doběhl s tím. Taky zajímavá taktika, no. OK, chceme teda ještě nějak rozebrat tu psychiku ve vytrvalosti, nebo? No, ještě můžu říct jako jeden hodně důležitý point. No. A to je, nevím teda, jak moc dobře je využitelný, a to je, že psychiku strašně
no, ten výkon strašně ovlivňuje to, jak se ti daří versus to, co si očekával. Mm-hmm. A to, jak se cítíš. Jo, pokud se, já nevím, dostaneš do půlky závodu, teď někdo ti zahlásí čas, nebo asi vidíte hodně na hodinkách a tak, že jo, a prostě máš lepší čas, než si čekal, nebo se při daném čase cítíš líp, než si čekal, tak ti to dává obrovský performance boost. To je jako teorie. Protože u těch fakt dlouhých závodů, jakože třeba 10 hodin závod, No jo, to, že seš na tom dobře, psychicky a tak dál, znamená jediný, že za chvíli budeš v prdeli. Ne, to je vždycky. Jako, aha. A to, že seš v prdeli, tak znamená jediný, že za chvíli na tom budeš dobře. Tam se to fakt jako střídá. Jo, jako blbě, určitě. Věřím tomu, dobře, že u těchto ultradlouhých eventů tam to jako může kolísat. To já myslím spíš asi jako něco mnohem intenzivnějšího, kdy nemáš tolik času jako... Třeba maraton. Aby se to změnilo. Třeba maraton, to je jaký krátký, že jo? Tak jako relativně je, jo? Jako věřím tomu, že v tom ultrasvětě ten maraton je krátká věc, no. Jako, pro jako ultraběžce si myslím, že maraton je hodně bolestivý závod, protože oni na to nejsou nachystaný moc, že jo? Na takový jako sprint. Jo, když... je to podle mě úplně už jiný typ únavy, s kterým se potýkáš tam. Vlastně v těch dlouhých závodech ta metabolická únava a taková ta, jo, že prostě opravdu tím navýšeným metabolismem a tím, že máš, no to není teda tím, že máš víc laktátu, ale prostě korelačně je tam vyšší laktát u toho a tak dál, jsi na vyšším podílu konzumace kyslíku a tak dál, tak ta únava je asi úplně jiná, než když tě prostě bolej všechny úpony a už křečuješ a už meleš z posledního, jakože se ti zdají sny během běhu. To se ti zdají, to je jako jasný. A mě vždycky zajímalo, jestli ta bolest, jako když jdu třeba někde fakt těch 10 hodin a ty nohy tě bolej fakt strašně. Jestli ta bolest bere nějakou energii, jestli to má smysl řešit, anebo jestli to je prostě bolest, která nic nežere, jen to bolí, jo. Jsem nad tím jako vždycky přemýšlel. Asi to, jak jsi schopný se s tou bolestí vyrovnávat, si myslím, že žere energii. Jo? Že někdo, když ho něco bolí, tak víc zatíná jiný svaly, protože vlastně to je i důvod, proč, já nevím, se bouchnu se do prstu, jak se za to chytnu, že jo, hnedka. Protože já vlastně dávám tomu mozku nějaký jiný vstup, nějaký jiný input a vlastně si pomáhám zapomenout na to, že se děje něco jiného. Se dávají taky ty kousátka, když někde něco řežou zaživa a tak. Takže... Já nemám na injekce a vždycky se štípnu, když mě píchají. No. To je úplně jako jednoduchý princip na to. Aby to... No, to bolí víc, že jo, než ta injekce. Jo, tak ty to vlastně jako můžeš přehlušit, no. To je známý určitě princip. Proto tě u ultra vždycky bolí jenom jedna noha. To jsou takový oborový vtipy. Chci se rychle kopnout do druhý. Přesně, no. Do hlavy, přesně tak. No, takže myslím si, že to vyrovnávání se s bolestí jako určitě může hodně žrát energii. To přemýšlení nad tím může žrát energii. A to bolení samotný úplně nevím. Ale každopádně, co je dokázaný a můžeš si to velmi jednoduše ověřit, je, že prostě unavený člověk unaveného člověka bolí víc než čerstvýho. Mm-hmm. To tak prostě jako je. Tak se bude jmenovat tenhle podcast. to klidně, proč ne, no? Jako... To je dobrý, ty. Jo, když jsi unavený, tak celkově to, jak se dovedeš vyrovnat se vším, a tvoje sebekontrola, jakákoliv, ať se to týká to, jestli s ním čokoládu, nebo jestli si dám salát, ať to teďka hodím na nějakou... očividnou úroveň, je strašně, to je všechno strašně ovlivněný únavou. I to, jakou zažívám bolest, i míra frustrace. Prostě ten organismus vlastně neustále obchoduje s energií. A když je na tom energeticky špatně, ať už jako dlouhodobě je vyčerpaný nebo akutně vyčerpaný, tak je mnohem náchylnější ke všemu úplně. Ke všemu špatnému teda. Okay. K ničemu dobrýmu asi není náchylný. K ničemu. A tím jsme se teda přesunuli k otázce regenerace. Já už jsem to říkal u toho Josefa,
že jako všichni lidi, nebo všichni lidi, nemůžu říct všichni lidi, ale mě jako neustále někdo píše, jak trénovat a řeší jaký intervaly a tak dál. A já teda jako samozřejmě nejsem žádnej profi sportovec a už vůbec ne trenér, což jako taky každým odpovídám. Nicméně myslím si, že je zásadní to, že většina lidí zapomíná na tu regeneraci. Že jako zlikvidovat, udělat si systematický trénink a plnit ho, dokáže kde kdo, ale pak je důležité to zregenerovat, abys mohl jako navýšit, že jo, ten trénink a někam se posouvat. Já si myslím, že to je kámen úrazu většiny, nebo spousty lidí, že se neposunou tak, jak by mohli, protože kašlou na tu regeneraci. Souhlasím naprosto, nemůžu souhlasit víc. A přitom je to dneska už poměrně jednoduše sledovatelný. Dneska už nemusíme plnit tréninkový plány, včetně plánovaného odpočinku. Dneska už můžu fyziologicky řídit ten trénink podle různých ukazatelů, který si dokážu nějak objektivně změřit, plus samozřejmě spousta subjektivních testů, který můžu použít. A jako to tělo potřebuje energii na to, aby mohlo trénovat, ale potřebuje energii i na to, aby mohlo se adaptovat. Pokud nemáš energii se adaptovat, tak se vlastně maladaptuješ, se zhoršuješ. Mm-hmm. Jo, to znamená, že ten trénink je pak něco, co ti ubližuje, než aby ti prospívalo. Ty potřebuješ vlastně způsobit stres, pak tomu tělu dát příležitost se s tím stresem vyrovnat a zvýšit kapacitu. Zlepšit. Pro to, až ten stres potká znova. Mm-hmm. Vlastně jediné, co se děje, že to tělo má pocit, že se stalo něco, co ohrožuje jeho schopnost přežít, tak se posilní, aby příště, až potká, až bude vystavený stejný situaci, tak aby mělo větší šanci přežít. A na to je potřeba energie. Protože co se ve finále děje, je to, že se v těle se přestavují proteiny. Jo, nějaký proteiny se odbourají tím tréninkem a je potřeba ty tkáně vystavit nový a odolnější a s větší kapacitou a tak dál. A to vyžaduje energii. Jo, jako stavba nových svalů vyžaduje nejenom ty stavební látky, ale i potřebu dodat energii k tomu, aby to někdo postavil. Mm-hmm. Jo, a pokud tomu tělu tu energii nedám a místo toho si půjdu dát výklusek, tak se ta adaptace prostě nestane a neproběhne. No. Tak ono to asi není jenom o tom, že si dám výklusek místo toho, abych seděl, ne? Jo, ale to je to i jako třeba o spánku a o nějaké kvalitě. Jako teď se možná neuved úplně ten správný příklad, jo? Ten výklusek někdy může být lepší, než jako nedělat nic. Hmm. Často je lepší, než nedělat nic. Ale to je zase o tom to mít vysledovaný a vědět, co pro to tělo je zátěž, co pro to tělo není zátěž. No, pro mě 10 km výklusek je jako obrovská zátěž. Hmm. A tím určitě nezregeneruju nic. Věřím tomu, že ultraběžci, to je pro ně úplně oddych a naopak tomu tělu dělají něco, co je baví, mm-hmm. a jedou si to v klidu a vlastně nejsou ve stresu z toho, že netrénovali, což je taky důležitý. jo. No, proto se někdy říká, že sportovci vlastně i nemocní by měli se jít aspoň projít nebo něco, protože to teďka nedávám žádný lékařský rady. Jo, ale myslím, prostě, když nemáš horečku a máš rýmu, tak si myslím, že to je jako hodně lepší, než doma ležet. No. Určitě. A pokud jsem schopný sledovat nějaký fyziologický ukazatele, tak jsem i schopný si říct, OK, tvůj imunitní systém se něčemu brání, ale jako jsi v pohodě, tvoje tělo nevykazuje známky nějakého brutálního stresu a toho, že by opravdu s něčím výrazně jako bojovalo. Takže v takovou chvíli určitě, pokud udělám něco, co je mi příjemný, tak je to daleko přínosnější, než sedět doma na zadku a říkat si, tyjo, teďka mi padá svalová hmota, kapacita plic, tyjo, umírá, tak to není dobrý. No. A co jsou teda fyziologické ukazatele, který bys třeba sledoval? Třeba klidová tepová frekvence, variabilita té srdeční frekvence. Mm-hmm. A pak můžu sledovat i nějaký výkonnostní ukazatele, můžu zkusit skok do dálky třeba. A pokud skáču výrazně méně než obvykle, nejsem schopný ten nervový systém aktivovat, tak evidentně se s tím tělem něco děje. Pokud můžu mít dynamometr na grip, pokud prostě nedosáhnu takový síly jako obvykle, asi se s tím tělem něco děje. Pokud spojím dva dohromady, pokud spojím fyziologicky, třeba klidovou tepovku, že mám opět tepu vyšší než obvyklou, a do toho nejsem schopný se aktivovat na normální úroveň síly, tak evidentně. Díky, že jste doposlouchali až sem. Pokud si chcete poslechnout i druhou polovinu podcastu, tak mrkněte na českou platformu piki.cz, kde si můžete zaplatit měsíční předplatné podcastu a dostanete přístup k plným verzím všech epizod.
nebo si jednoduše dokoupíte druhou nebo bonusovou část vybrané epizody. Picky.cz, píše se picky i. Nezapomeňte na písmenko e, protože na web picky.cz se fakt dostat nechcete. Takže picky.cz a vše najdete i na Patreonu. Pro vás kopec zábavy za pár drobných a pro mě spousta práce, ale taky motivace táhnout tuhle káru dál a vejš a dělat vám prostě radost. Odkazy na vše najdete v popisu tohoto podcastu. Díky za vaši podporu a makejte, volové.